Dobrá postel. Kvůli ní tu přece jsme. Víš, co mám nejradši? Sprchu. Pořádně horkou sprchu. Takovou, že přes páru není skoro ani vidět. A tam jsme my. Nazí. Rozpálení. To mám ráda. Tak mám pustit tu pořádně horkou sprchu? Jo. A počkej tam na mě. Nebudeš litovat. Tak se těším.